den, já se jmenuji Matouš Kraus a ten dnes vám zahraje dvě skladby. První z nich se jmenuje O sole mio, kterou složil Eduardo Di Capua. Skladby. První je od Karla Filipa Emanuela Bacha a je to Preludium v A-molu. A druhá z nich se jmenuje Morning, která pochází ze světy Perkins a složil ji Edward Grieg. Thank you.
Dobrý den, já jsem Johan Brabec a zahraju vám Ódu na radost. Sonáty v G-duru. Dobrý den, já jsem Jáchym Brabec a zahraju vám skladbu od Johanna Sebastiana Bacha. Jaroslava Flegela a jmenuje se Do skoku.
za pozornost. Dobrý den, já jsem Johan Brabec a zahraju vám skladbu Minuet. Oskara Petersna. Thank you.